něco hlubou zeď. Kluci, hej, kluci, družstvo, tady, máte šanci, si dneska jdeme sebe a jdeme za sebou. Posuňte se. No, zkuzi. Já nedržím. A startuje Žandor 2. A teď to budete mít s kompletní výbolou. Savice, dolů, Míra bude držet, aby se trefil. Co? A jo, teď Míra drží, perfektně drží Míra. A teď do mašiny. A mechanik ke stroji, máme zamočeno. Thank you.